prosím, bunker na první pozici. Zavřeme dopravu, nikoho nepouštíme. Představuji vám, Sirape. Mě by zajímalo, jestli se můžeme tady pana Žaka také na něco zeptat. Komedie o chlapíkovi. Jsem investigativní novinář. Ne. Který se skamarádí s papouškem. Ty máš papouška? Opustí zaměstnání, rodinu a vydá se do Francie s cirkusem a procestuje celou Francii. Nepuš tady, prosím tě. On to nemá rád. Kdo? Žako. Je už starý. Musíme ukázat, že jsme partneři. Já jsem tvůj partner. Ale s ním toho mám víc. Okej, nekousej to. Ty si dost rozumíte, je to jenom papoušek, který mluví daladěrovým hlasem a říká věty jako například tohle. To vážně řek. Mais qu'est-ce que c'est? Ah, super! Řekl teď, že Ferrari je super? Ano. Vive la France. Vive la France! Co je to za člověk? Ten herec? To, že ty ho neznáš, vůbec nic neznamená. Vy ty z poslední francouzský film viděl americkou noc. A to není pravda. Charlie! Celý přece nemůže být podvod. Volali mi z pěti dalších novin. To se šíří jak stepní požár. Že ty to chceš vzdát. Materiál máme, kamery máme, pojďme točit dál. To není dobrý. Ukaži mi. Ale kuci, kde je lednice? Někdo ji ukradl. Martine, reaguj, je duše živé. Dva dny, dva blbý natáčecí dny. Super! Runner! Jo, a kolik to máš? Protože já v tom mám 2 roky života. Jak je to, házet mi to někdo? Tak to je škoda, že jsi si za ty 2 roky nerozmyslel, o čem ten film má být! Et il y a une chance que nous finissions le tournage. A je nějaká šance, že to dotočíme? Ne.